OK, tohle video se dáme trošku netradičně, protože mě vidíš jenom tam v odrazu Budavy Stillring, protože jsme na Stillringu a jdem si dát onboard z Žigula. Hej, co je? Já jsem ti kámo zamkl dveře, aby jsi mohl dovnitř a ty jsi jenom otevřel. Kámo, to je Lada. To prostě nejde. Aha, dobře no. A teďka si dáme úplně první jízdu, protože jsme ještě na trati nejeli. To si dáme real onboard z první jízdy. Teda jestli něco uvidíme, protože stěnáče sice stírají, ale stírají tak, jak stírají, takže... Já si myslím, že jak se bude Žiguli chytat na té trati. To no, protože minule to bylo úplně jinak. Aha. Martě se nám to celé uvalcoval. Projedeme si to, jestli ta trať je vůbec stejně. A potom si to dáme na ostro. Japonská vlajka, akorát v černo-oranžové verzi. Já tě vydám pružinku z ruční brzdy, jo? Jo, jo. Máme takovou fintu, že vlastně vyšroubuješ tady tu pružinku, vytáhneš ji ven. Tak, tady tuhle. A teď to funguje skoro jako hydra. Že pokračujeme na trati. Jestli se rozjedem. Oh. OK. Oh. Jo. Strašná zima dneska. Je extrémní kosa, extrémní. Tak, kamo, dej to, to je, jak je to hluboké, tak to jede úplně bokem, prostě samo. No zkusíme to dát, já jsem tady vlastně, kdo viděl video s tím, že jsem tady jezdil se Zetkem, tak viděl, že jsem dal v kuse celý steering na jeden drift, na asfaltu. A zkusíme to s Žigulem na sněhu, jenom nevím, jak ta trať vypadá dneska. Protože nevím, jestli Marťas neudělal nějaké úpravy náhodou. Kamu to nemá i na trojku jede. Jo. Jako bude muset jít hodně rychle, aby to mělo aspoň trošku speed. Ale bude to dobré. Je to teda zkrácené, protože normálně to pokračuje takhle. Vlastně ty ani nevíš. Nevím. To pokračuje takhle, kamo, tady se to zalomí zpátky. Aha. A jedeš na rovinku. A tam tady je spousta zalamovaček i během toho. A to tu teďka není. Jdem na to. Škoda, to je mega škoda. Je, no. Musím se nějak dostat k vyšší rychlosti. Na trojku to asi nepojedem, ne? To je blbost. Záleží, jako. Dobré. Ale je to hluboké, vidíš? Jo, to se... Konec rejdu, konec rejdu. Tady to bude horší, protože tady je to trošku do kopečka. Tak musíme... Jo, no ale... Buďme rádi za to, že to je vrstva, kámo. Jo, jo. Ale vidíš, to hrne v tom. Je to cítit, no. To se ujezdí a bude to lepší. Mě baví, jak to má teďka prostě asi tak 20 000 koní, kamu. Jediná nevýhoda, co je, tak jsou fakt rejdy. Ty jsou tady extrémně maličké. No. No, my je tady na tom možná ještě hůř, že? No nic, zkusíme dát trojku a uvidíme. Já taky. Kamu, a to už je docela rychlost, ale. To je, no. Ne, trojčka, to musíme si to vyjezdit. Ne. Tady je to hodně kritické. Tam hlavně není žádná zadílky, proč tam jezdíš vůbec? Hej jo, no já bych chtěl dojet až k tam tezdi. Tak jo, jdem si to vyzkoušet pospátku. Ta trať je dost rozbombardovaná, ale... O to líp. Nebojíš hnedka ze startu? Kámo, tady nesmíš ztratit rychlost. Nesmíš, ale to je jako vidět, že jdeš mojí stopu, no. Jinak to jo, to jsem slyšel před 10 minutama taky. Tohle je nejkritičtější místo, kamo. Ale můžeš tady fakt jako bombit. Můžeš, no, to je super. Od skoro vlajka. Méně znamená více. Tak. Tady jo. Co se neví? Já jsem dvakrát vytočil, jestli i ty. Hej, Honzo! Hej, kamo, co se děje, ne? Kamo!
Aby jsi chápal, proč tak kroutím tím volantem, tak jak vidíš na té cestě je prostě spousta nerovností, sem tam je tam hluboký sníh, sem tam ne, a to si extrémně háže s tím autem, jak chce. Tak teď pojďme. Jo, nebylo to špatné. Hlavně jsme jeli fakt rychle, nebo tak, jeli jsme rychle na to, jak ten žigul jede. Tak, pojďme. Musíš hodně pracovat s tím, že ten žigul se brutálně naklání a nemá takový výkon. Takže s tím musíš se vším pracovat. Jako upřímně to vás trošku jak na moři, protože ten podvozek... Jo, to je nesmysl. Kamu mi je horko. Na jeden oblouk. Se Zetkem jsem to potom, jsem se hodně rozjel, tak jsem to projel na jeden. Jo. Aha, ale musel jsem fakt rychle. Ale to ne. Teď mám to nahodit vypadat co do největšího úhlu, jo? No. Tak musím později tím pádem. Tak pojďme. To i já. Počkej, takže je to tady. Co, zeptej. Hej, ty moc milimetře. Kámo, víš, jak jsme si zajezdili teďka? Yes. Já dělám nahled. Kámo, nejvíc jsme si teďka zajezdili. Jo? Jo, úplně super to bylo. Už je to rozbombardované, ale kámo, žigul dostal vyprask jak nikdy a bez problému. A žije, jo? Jako ne. Pár chvíl bylo takových divočejších, ale všecko v klidu. Každopádně Lada to zvládla parádně, Honzo, ne? Šikulka naše. Jo, ty dveře moc nejdou dovírat, ale to nevadí. Tak. No jo, dobrá jízda. Dobrá jízda. Tak jo, my se loučíme. Tam v zrcadle. Zatím, čau. In the muck, we'll get doing blood. Bro, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them out first. Bro, I've been burned and I shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.